A jdeme na to, přátelé. Měsíc se s měsícem sešel a já fakt teďka nestíhám ty ásky točit častěji, za což se omlouvám, ale vychází tak nějak nepravidelně. Ale vychází, že ano. Nebudeme to teda zdržovat, vrhneme se na to jinak. Ano, mám tričko s vyhrnutým, ale dlouhým rukávem. To z toho důvodu, že když je tady 25 stupňů, tak mě je prostě zima. Takže tak. Kdo neví proč, tak protože nepiju moč. Prdele, co jsem to teď řekl? Střih, jedeme znova. Přátelé, tak jo, hele, jdeme na Ask, jdeme na vaše otázky a odpovědi. Vybral jsem asi první polovinu, bylo jich fakt jako hodně těch otázek, a, nebo vybral prostě první půlku, jsem vzal, hotovo, zdar. A omlouvám se za ty, který jsem tedy nestihl, nebo prostě nepřečtu, chci, aby to trvalo do těch 20 minut, na což asi teďka bychom měli zvládnout. Takže pokud chcete, abych vám odpověděl na vaši otázku a dneska se na ní nedostane, tak mě sledujte dál a třeba příště v tom Asku. Jo? Tak, jdeme. Jinak prostě vás nevybíral jsem to, jo. Prostě jsem to vzal po pořadě a jdeme. No, že jsem oskrinovaný, takže ono jako tam, abych... Tak. Začneme. Tak, nekecej furt a dělej něco, jinak to neporoste. Napsala Ivet Bikini Fitness. Což je holčina, která jako cvičí, taky se připravuje na soutěž a napsala to proto, protože vlastně já tady tenhle ask oznamuji, že to hodím na Instagram, na Instastory, tam jako natočím video lidí, zítra natočím, bla, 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 to asi tady mnozí z vás vědí. A z toho si Ivetka vydedukovala, že asi jako ve fitku nic nedělám, než že čumím do mobilu a povídám, a nebo že mluvím do mobilu, ale byla to zrovna asi hodinová pauza mezi klienty, kde jsem dokonce se i najedl a ty vole v televize reklama na Samsung Galaxy S20 Ultra 5G. Ten chcu! Lidi, pošlete mi donaty, a ten telefon prostě chcu, kurva. To je masakr, co ten telefon umí. A ještě, když to předměnáš, tak dostane se jakýsi Galaxy Bucks nebo co, Bucks Bunny. To se asi ale taky nepatří. Takže, nekecej furt a dělej něco. Ivetko, věř, že já dělám ve fitku, jako co to jde. Tréninky, klienti, tréninky s klientama, skupinové blbosti, ty už teďka teda moc nejsou a tohle, ale teďka jako to fakt jede a musím zaklepat do té doby, co mám nového spolumajitele, tak se to jako rozjelo víc. Asi taková ta novej čerstvej vánek nebo tohle a je to prostě superový. Baví mě to zase o něco víc, jo. Mě to bavilo jako i předtím, ale předtím, jak to bylo trošku víc jednostranný v nějakých věcech, tak jo, a teďka je to úplná bomba, zas fakt, ať to takhle kurva vydrží. Ale o to se postarám já sám, aby to takhle vydrželo a hlavně kolega je taky do toho sakra zapálený, což je potřeba. Jedeme dál. Kolik máš teď kcal? Rozložení B, S, T, ať se daří. Bali by pvl, nebo to je, na to nebudu číst některé ty jména asi, některých komentářů, otázek, se to asi ani nehodí, abych to přečetl. Hele, kcal nepočítám vůbec, prostě mám teďka tolik bílkovin, tolik sacharidů, tolik tuku, jo. A hele, jestli to chceš vidět fakt detailnější, příteli, tak si najít na YouTube na moje video pod vedením Grznára, no to tak nějak říkám, jo. V rychlosti bílkovin mám rakety, jako jo, skoro kolem kilo masa plus další věci. Sacharidy mám 500 brambor na den, tuky mám jenom prakticky z vajíček, jo. Takže tak, ať se daří, díky moc, kámo. Tak, Leniana, tu najdete na Instagram, dejte jí sledovat. Holčina, která mi poslala obraz, mimochodem s tím brdičkem, buldočkem, kdo to neviděl, tak se na to podívejte. A napsala, keby dáme pár teček, trénink. A smajlíky. Dobře. Hele, kdybych chtěl dát teďka měl odpovědět ani přímo tobě, tak jako prakticky kdykoliv, jo. Jde jen o to, že do té poloviny, do konce dubna, jsem, ježiš, dá, počkat, to vlastně tak já ani nemůžu říct. Jsem prostě nepoužitelný jako člověk, jestli mi rozumíš, nemyslím to jako jo, ale jakože prostě rozumíš, já jenom spím, jím a jako jdu cvičit, kde umírám při tréninku a když už bys si udělala tu práci a přijela za mnou, jakože bychom si zacvičili a tak dál, tak jako by se třeba hodilo, víš, jako někam se jet podívat tady třeba po okolí, zajet si někam se najíst a podobně. A vzhledem k tomu, že já teďka jíst můžu, no nemůžu, jo, nikde do restaurace já nikde jíst nemůžu, protože jako a i kdybych si tam řekl nějaký jídlo, který mám teďka v jídelníčku, tak bych jim nevěřil, že to nedělají nějak na oleji a podobně. Čili nikam bych tě nemohl vzít do nějaké restaurace a kdybychom jeli někam na výlet, tak bych umřel na tom výletě, protože jsem fakt úplně mrtvý a bez energie. Čili jako o to jediný mi teďka jde samotný trénink, jako můžeme, kam koukám, samotný trénink můžeme kdykoliv, jo, ale teď by to bylo fakt náročný. Což je prakticky čistě na tobě, jestli bys to i takhle chtěla absolvovat,
ale pak po těch soutěžích to bude jiný, že to prostě budu mít tu energii a hlavně pak můžeme cokoliv vymyslet, jo, a tak dál, a tak dál. Jo, takže tak. Dáme foto, když přijdu fandit, jsem malá, ale jdu hodně slyšet, to je dobře. Makuš, lištička. Makuš asi, lištička, asi. Tam jako nejsou ty háčky a čárky, víte co? Holčina, která taky závodila, závodí, já jsem v přísné dietě, nemám sachry, mě už ten mozek nefunguje, která byla na závodech, umístila se velice dobře, šikovná holka. A samozřejmě, že hele, to dáme foto nebo takhle, já nebudu lhát, jo, ale vždycky, když za mnou někdo přijde a chce se mnou dát fotku, tak mi to udělá ohromnou radost, protože se chvilku cítím jak celebrita a vlastně tady to vždycky dám, jako fotku s kýmkoliv, kdo si o ní řekne a jak říkám, a ještě mi to ohromně lichotí, jo. Takže to je úplně bez problémů, to naopak uděláš rád ohromnou radost jako ty mě, nevím jak já tobě. Takže jestli přijdeš fandit, tak vlastně fotka je samozřejmostí a budu rád, budu rád. Tak, kolik jsi zhodil od začátku diety? Peťa Kševela. Hele, Peťo, hodně. A já jsem o tom přímo teďka natočil video, který, jako když teďka natáčím tohle video, co teď natáčím, jde až tak za týden, nebo já nevím, za kolik dní, nebo za pár dní. Takže úplně přesně se to dozvíš ve videu pod vedením Grznára, ale jako abych ti i teďka odpověděl, v tom videu je to ale detailnější, teďka ti jenom v rychlosti odpovím. Tak jako v objemu jsem měl 120 kg. Teďka aktuálně, když tohle video natáčím, tak mám nějakých 99,2, myslím, tak nějak jsem měl včera ráno, dneska jsem se nevážil, takže tak ano. Kolik zvedneš na bench press? Hele, maximálka je 190, co jsem dal jako jedno opáčko těžce na hraně Evropy. Těžce na hraně temnoty. Jo, s tím, že jako 180 jsem zvedl jako už hodněkrát, jakože že se mi to podařilo samotnému, čili maximálka je 190, ale dal jsem to jako 190, myslím je to i na nějakým tréninkovým videu, a jinak 180 jako jo, co jsem vytlačil, prostě co jsem dal, takže tak. Petra se zachovala jako, blablabla, ne, to čist nebudu. Číst nebudu a proč taky. Hele, Petra se nikterak nezachovala, jo, my jsme se s Peťou rozešli v dobrým a já jsem to i říkal a jako nějaký detaily a tak já jsem v životě nikterak, to prostě jsou jenom vy někteří troubové jako dedukujete, Peťa se nezachovala, jak to tady píšeš a my jsme se rozešli prostě v dobrým, jo, to je to samé jak nějaká, nejmenuji, už ani nevím, jak se jmenuje, na YouTubeku prostě nějaká Pipinka tam furt píše, jaká Peťa byla chudinka a že je dobře, že se mnou rozešla, takový bullshity. Přitom nikdo jako neví, jak jsme to přesně měli a neměli. Čili tam zase jako nějaká pipka shazuje mě, což mi je prdela tady jako kámo zbytečně, nebo zbytečně jako i urážiší a že se zachovala tak a tak, to není pravda prostě. My jsme se rozešli v dobrým a jo, a takže to ani prostě čist nebudu, jdeme dál. Nejoblíbenější cvik na triceps? Ty vole, asi nemám. Stahování kladky je takový pohodlný a jako zabírá, ale musí tam být i jako volný váhy a Francouzi a nemám asi, kámo, nemám. Tak, zahraješ si někdy Dead Space? Kámo, já jsem dohrál Dead Space 1 a 2, 3 už mě nechytla, ale jako 1 to je kult, ty vole. To by měli udělat kurva remastera, protože to byl horor jak víno, to jsem dohrál před XX letama ještě na počítači. A to mě, ty vole, bavilo. Dead Space byl hodně dobrý. Horor jak, ty vole, jak svině. Na Instagramu si mi dal pár... Čeština. Na Instagramu si mi dal pár... Já to přečtu po svým, jo. Na Instagramu si mi dal pár dnů zpátky like k fotce. Čárka. Ani nevíš, jak mi to udělalo radost. Jsi frajer, fandím ti. Hele, díky moc. A jako jo, já když se prostě nudím, tak projedu Instagram nějak. Od přátel se podívám na jiný přátelé nebo přes hashtagy a... Já už se teda omlouvám, nevím, jakou přesně fotku jsem ti jako olajkoval, ale jako jo, buď to bylo určitě něco se sportem, nebo nějak něco, ale buď to byl nějaký sport, nebo něco artového, nebo filmy, hry, nebo takhle, jo, tak a ta fotka se mi zalíbila, proto jsem ti dal like, nebo like, srdíčko, že jo, srdíčko, takže jako tak, no. Wow, tohle je těžká otázka, budeš chtít mít děti a v jakém věku, ono už se na to pár lidí ptalo, ale
hele, budu chtít mít děcka, jako budu tady po sobě chtít něco prostě zanechat, nějakého toho haranta. A v jakém věku jsem chlap, hele, teďka jako je mi 28. Já jsem si řekl, že od 30 do 40 si pokusím našetřit na barák. Proč ne hnedka od teďka, protože nejdřív musím splatit fitko a to tak 2 roky potrvá. Jo? Ještě teďka, když se tam kupuje ten oktagon, to je dalších jako stovky tisíc prakticky. No ne prakticky, stovky tisíc. Čili do 30 let budu splácet fitko a od 30 do 40 bych si chtěl našetřit na barák. Což je, no pokusím se o to prostě, pokusím se o to. A co bude dál, hele, uvidím, jo. Čili kdybych měl v 41 letech dítě, tak furt je to v pohodě, jako já jako chlap můžu mít dítě prakticky kdykoliv, tam jde spíš o tu družku, jo. A nechám tomu volnou ruku, ten věk jako fakt nevím, ale budu chtít mít dítě, určitě. A ideálně kluka, takže když jako moje družka vrhne 2, 3 holky, tak já nevím, protože já prostě budu chtít kluka, tyvo. No, to bude ještě zajímavý. Tak, další. Jo, tak. Co jíst ve 3 ráno, když se budím hlady? Hele, já s tím mám taky problém a já si dám prostě protein. Protein, kasein nebo tvaroh, jo, když se ho nedám, než jdu spát a jako bojovat s tím příteli. No. A najest se, než jdeš spát, teda dej si něco, dej si tvaroh před spaním. A pokud se budíš ve 3 noci jako hlady, tak si dej toho tvarohu víc, ať fakt to tělo teda, ať tady s tímhle nemáš problém, jo. Dá se to vyřešit takhle, dá se to ale řešit i jinak, jo. Ale no, snad ti to stačí jako odpověď. Tak, chci začít posilovat, ale pořád se do té posilky nemůžu dostat. Jestli seš někde tady odsaď jako od Mohelnice, tak prostě mi napíš, přijď, pokecáme spolu, klidně poprvé zacvičíme spolu. Pokud seš někde od někac z nějaké řitě, tak prostě se neboj, nebo se domluv s kamarádem, ať nejdeš sám, ať jste jako ve skupince aspoň nějaké a prostě se neboj, udělej ten první krok a pak uvidíš, že je to úplně v pohodě. Tak, co hurikán neodfouknul ti psi, smajlík. Hele, neodfouknul a tak jako já nejsem debil. Já, ono to bylo v noci, že jo, ty výchřice nějaký ty dny, takže já jsem je venčil jako v podvečer, večer a pak až ráno a jako v pohodě, ani jeden z psů mi neodlítl. Tak. Jsem nespal zas. Co tě motivuje? Já sám sebe motivuji, protože prostě chci. Další. Zdarec, počítal si někdy, na kolik tě vyjde den v dietě? Měj se. Bohužel počítal, je to hrozný. Prostě skrz maso, obzvlášť když mi trenér řekl, že kuřeci ne. A jim prostě hlavně hovězí a vepřoví a krutí a ryby jako lososy a tak. Tak prostě je to raketa. Je to prostě raketa. Jo. Ale dělám to dobrovolně, takže tak. Ale jako je to raketa. Jakože fakt raketa na měsíc, možná i na Mars. Zdarec Carlos, uděláš recenzi na film 1917. Ano, ten film je teďka v kinech, ale popravdě já si teďka na to do kina nepůjdu, protože abych si to neužil. Jo. Já jsem fakt jako ne jako, že ta furt, jako furt tak unavený a tohle, ale já jsem zvyklý, když jdu do kina, nebo když koukám na filmy, tak dát si k tomu nějaký chipsy, pitíčko, nějaký sladkosti, jo, a pak ty filmy si užívám, miluju je. Teďka asi ne, asi se na to podívám až pak doma, si to koupím na Blu-raychku a prostě do poloviny dubna budu muset s těma filmama v kinech vydržet, no. Takže recenze asi nebude, nebo bude až jako někdy za x let, prostě nějak později, no, kámo. Tak, v létě plánuješ nějakou akci, dovolenou, nebo tak něco? Hele, vůbec jsem nad tím ještě nepřemýšlel. Já mám teďka v polovině nebo za polovinou dubna soutěže v kulturistice. To je teď moje jediná jako ta, jo, jediný kam směřuju. Jediná cesta, alfa, omega a žádný odbočky jako teďka neřeším. Jo. Ale kdybych teďka jako v rychlosti takhle nad tím měl zapřemýšlet, tak hele v létě určitě jako určitě budu chtít na výlety. A vzhledem k tomu, že jsem sám, tak jako pojedu s kámošema, čili určitě dám vědět asi dočkymu. A zkusím třeba říct jako Lukášovi, třeba Volešákovi koupelně a samozřejmě jako Dočkymu a jako tady od Mohelnice Strupovi a jiným kámošům třeba, protože tento rok budu chtít určitě na Sněžku, na nejvyšší bod v České republice v létě. No a buď tam pojedu s někým z nich, nebo tam jako přinejmenším pojedu sám. Ale minulý rok jsem byl vlastně na nejvyšším bodě tady na Moravě, což je Praděd a tam bylo nádherně. Taky jsem byl
Jako nejhezčí místo, kde jsem třeba minulý rok byl tady v Česku, tak jako Ztracený kameny v Jeseníkách. Přátelé, to je tak nádherné místo. Fakt ale. Čili to bylo úplně nejkrásnější. Jakože fakt, ale nejkrásnější. No a chci na Sněžku. Já jsem tam ještě v životě nebyl, takže tento rok věřím, že to vyjde. Samozřejmě ne na 100%, třeba to nevyjde, jak to bude za další rok. Ale na Sněžku už se chci určitě podívat, a to je jako výlet na jeden den, víš co, jako prostě ráno vyjedeš, večer seš doma. Ale tam se budu chtít podívat a pak prostě nějaký blbiny, co vymyslím, uvidím. Fakt jsem nad tím zatím nepřemýšlel. Takže tak, jdeme dál. Chtěl by si ještě nějakého psa? Hele, jako teď jich mám pět, jo, takže teď určitě ne. A Bertík, i když to zní jako hrozně, že takhle řeknu, ale Bertík jako má půlku života za sebou, jo. Když si vezme, že buldoci se průměrně dožívají 8 let a jeho tatínek umřel, Bertíkův tatínek umřel na mozkovou mrtvici, jako, myslím, že měl mrtvici nebo něco, umřel právě v 8 letech. Já nevím, jestli to je, nebo tohle není dědičný, nebo jako jestli k tomu mají větší jako, já nevím. Čili, no, já nechci přemýšlet, tam asi chápete, kam tím směřuju. Čili ještě Bertík věřím, že tady jako 4-5 let určitě bude a v pohodě. Ale pak mám 4 potkány čivavy a ti se dožívají jako kolik, 12, 14 let nebo tak. A tady nejstarší je Maxi, ten má teďka 3 roky, 3,5 roku. Čili já tady s těma netvorama ještě jako 10 let budu, bo oni se mnou. A do té doby určitě žádného jiného psa nebudu. Až tady tihle netvoři nebudou, tak záleží, kde budu bydlet, jak budu bydlet a tady takovéhle věci. Podle toho se rozhodne, jo. Ale asi nebudu chtít mít nějaký období, kdy budu úplně bez psů sám, jo. Ale to říkám teď a třeba za těch 10 let si řeknu, OK, měl jsem tady x let svého života, tady 5 psů, tak třeba teďka si dám pár let volno, anebo třeba ne a zase si koupím prostě tady nějakou debilní smečku, nebo třeba jenom jednoho nějakého, nevím, jo. Vždycky ale alfa omega, když si pořizuješ psa, si uvědomit a vědět, že je to kurva závazek. Jo. Není to prostě něco, co ti dělá jenom radost to, a je to hračka, vole. Je to něco, čemu se musíš věnovat, je to živý zvíře, takže musíš se tomu věnovat, krmit to, starat se o to, chodit s tím k veterináři a takové věci. To je potřeba si uvědomit. No. Takže tak. Tak přátelé, my máme posledních pár otázek. Jo, takže. Tady napsala jedna holčina. To jsou tři otázky. Takže první. Proč jsi sám? Proč jsem sám? No, kdybych to měl říct z toho, co jsem slyšel naposled, tak protože jsem sobec, který myslí hlavně na sebe a nedokáže udělat nějaký kompromisy. A ještě pár věcí. Tak asi proto. Tak, takový celkem fešák. Jak celkem? Ti dám celkem. Takový celkem fešák na pohled příjemný mužský otazník. Tak za prvé to celkem bych škrtnul. Dělám se na to dobře. Takže takový celkem fešák na pohled příjemný mužský, tak to není asi otázka, to je asi nějaká pochvala, takže díky moc. A to poslední teda, umíš mluvit, aniž bys ohýbal obočím? Asi ne. Já nevím, jestli to dělám často nebo nedělám, jo, ale když natáčím na videa, natáčím na videa. Když natáčím videa a cokoliv tady s tímhle, tak to jsem přirozeně já. Jo. Já jakkoliv se nepřetvařu, nepřehrávám, samozřejmě občas nějaký blbosti nafukuju a tohle, ale takový, jaký jsem tady ve videích, takový jsem i ve skutečnosti. Čili ty grimasy, co dělám, tak asi dělám a já se teďka na to kurva nesmím soustředit. Takže ty grimasy, co dělám a tohle všechno, tak to dělám jako nevědomě. Takže jestli to umím, musel bych se na to asi soustředit, ale asi jo, asi musím s tím obočím hejbat, když mluvím. Takže tak. Tak přátelé, a máme tady posledních 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 otázek z toho, ale tady jsou 3, co jsou jenom nějaký blbiny. Takže jdeme na to, kurva, už jsme 20 minut skoro. Čau, jak dlouho ti trvalo, než si ze sebe udělal takovou korbu? Je mi 28, cvičím od 16, pořádně od 18, čili 12 let cvičím, z toho pořádně cvičím 10 let. Takže tak. Good day, hashtag Carlos Benda. Je to nějaká Bella Katrina Mezera oficiál. To je nějaká ta, jak se tomu říká, to bude nějaká cizinka, modelka,
nebo něco. Byla Katrina. Se pak musím podívat. Tak, jdeme dál. Hi, zavináč Carlos Benda, nazdar. To zase někdo jiný, nějaký Šilovský. Tak, hraješ Minecraft, no to už tady párkrát bylo, nehraju, příteli. Nic proti té hře nemám, ale nehraju. Tak, máme tady poslední čtyři otázky a ty jsou od holčiny Zuza.po, všechny čtyři. To teda nevadí, že jsem to teďka přečetl, některý jsem nečetl, ne na to. Ale jako jsou dobrý tady ty otázky, takže jdeme na ně, na poslední čtyři otázky. Tak, včera jsem koukala na tvůj vlog, zaujalo mě... Ticho, sklidni se. Včera jsem koukala na tvůj vlog, zaujalo mě, že jíš i vepřové. Jak si ho připravuješ? Nějaký tip? Ano, i v této přísné dietě jím vepřové, protože mi to trenér nařídil. Samozřejmě to vepřové musí být kvalitní, nesmí to být prolezlý hajzl, plný tuku a tak dál. A hele, všechno maso si připravu na grillu. Mám od Tefalu OptiGrill, to XL-ko, a tam, ono to tam má přímo prostě jako kolonky, kde to jako jestli děláš rybu, kuřeci, hovězí, vepřový, blablabla, blbosti. Takže prostě mám vepře, zadám tam tlačítko, kde je ukázaný pašík, hodím to na grill a ono se to udělá. Jo. Jediné, s čím si hraju, tak jsou prostě koření. Jo. Takže tak, druhá otázka. Jaký typ ženy se ti líbí a co tě na ženě zaujme? První část teda, jaký typ ženy se mi líbí. Já se přiznám, že jako nevím, já jako asi dřív nebo tak asi celkově jsem trošku víc táhnul k těm tmavším jako vlasama. Jako nemyslel jsem barvu pleti a tak, na té samozřejmě nezáleží. A jako jaký typ ženy, pokud jde, říkám, spíš jako tmavší vlasy, ale já si myslím, že mi to je jako celkem jedno, ale asi nějak podvědomně víc ty tmavší. A jako jaký typ ženy, jako musí se mi na první pohled líbit, víš co? Protože ta druhá polovina otázky, co tě na ženě zaujme, tak samozřejmě prdela kozy. Jako mám, hele, ženská prostě musí být pěkná v obličeji, jinak prostě to může být, všechno ostatní může být jakýkoliv. Když ženská není pěkná v obličeji, tak u mě je to hotovo. A pak je strašný bonus, když má jako prostě krásný zadek, větší, a to jako nemyslím tlustý, ale jako vypracovaný. Sebe u ženský prostě co mají prdel, co je za co chytit, jo. Takový ty hubený ženský a to nic proti tomu, ale já prostě mám radši, když prostě je za co chytit. Jo. A prostě když má ještě jako kozy, tak je to super, jo. Čili jako ne jako obří prdel, obří kozy, to ne, ale prostě jako, no můžeš chytit ten zadek, můžeš chytit ty kozy. No, takže asi, to asi, já nevím, jsem prase, jo, ale prostě když vidím ženskou, tak se podívám na obličej, na prdel, na kozy, jo, na rovinu to říkám, jo, zcela. Na druhou stranu třeba znám spoustu bab, co je pěknejch, jako, jo, co jsou pěkný ženský, ale jsou to hrozný piče, jo, i třeba tady v okolí některý prostě řeknu, jo, ta ženská prostě je pěkná, ale je to hrozně vymaštěná kráva, úplně debilní, jo, čili jako zase musí i tou povahou bejt mi nějak sympatická nebo něco takového. Jo. No, takže tak. Poslední dvě otázky. Jaká by měla být tvoje budoucí partnerka? Ty vole, tak měla by mít ráda filmy a ideálně jako i hry, počítat jako hry na konzole, nebo prostě hry, jako rozumím, jako gamerka. Ideálně, aby byla taky trošku líná, jako já. V posteli, aby to bylo hrozný prase. Jako zase nepředstavujte úplně něco hroznýho, ale jako rozumíte, jako full service. Full service, vole. To je taky, tím si taky člověk asi představí buchví, cože. No, kdy to nebudeme dál rozebírat. Ale prostě, hele, moje budoucí přítelkyně, já jako fakt nemám tu vidinu, představu, vizi. A prostě hlavně to není svině. Což ale jsem jako neměl jako předtím taky, prostě to poznáš. Ať si rozumíme a jako víte co, popravdě já už asi jak budu prostě teďka chtít mít babu a vztah, tak já už jako, já nevím, už začínám mít věk, aby to jako bylo fakt vážně a nastálo, aby už to bylo o té budoucnosti a o tom budování a právě třeba přípravě na ty haranty, jo. Nevím, možná asi už si tak nějak říkám. Jako. Takže tak. A poslední otázka, přátelé. Karlo si strašně baví tvoje videa na YouTube. Jsi vtipný týpek asi, chtěla napsat, ukazují víc netvory. O, netvoří, o, netvoří. Říkám psům netvoří.
Díky moc, jsem rád, že tě moje videa na YouTubeku baví. Snažím se dělat videa tak, aby bavili nebo aby poučili, nebo jako abyste se v nich něco dozvěděli a tak dál. A samozřejmě jsou to videa jako v drtivé většině, když hraju hry nebo ty vlogy, tak to je jako o té zábavě, o blbině a o tom, koho zajímá, co prostě ve svém životě aktuálně dělám. Když hraju hry, tak koho zajímají ty hry. Když se bavím o filmech, tak koho zajímají filmy, jasný, logicky. A pak, když točím ty videa na téma jako kulturistiky, fitness, zdravý životní styl a tak, prostě aby se člověk i něco dozvěděl a tak dál. Každopádně díky moc za pochvalu. To YouTubeko a ty videa točím z prostého důvodu, protože mě to prostě baví. Jo, a i teďka, jo, už ty vole, za skoro půl hodina v prdeli, ale jako vypnul jsem, chvilku jsem nemyslel na sladky, dokud teďka tady v televizi, já mám televizi jako mutlou, jako bez zvuku, a teďka tam běží reklama, vole, na rýsky, nebo na co si. Ne na rýsky, na to 7 days, teda omlouvám se, 7 days. No, takže zase myslím na sladky, ale co chci říct, mě to prostě baví, jo, a teďka říkám, jsem zabil skoro půl hodiny, ale jako super, jo. Teďka vypnu video, půjdu vařit, vyvenčit čokolády, věnovat se jim, najím se, půjdu někam, musím jít navařit, bla, bla, bla. A to jsem říkal, nakoupit, pak na zítřek zase jako jídlo a tohle. Jo, a jako baví mě to, pohoda. Takže tak, a to je myslím všechno, pokud se nepletu. Ano, výtečně. Takže jsme to zvládli. Hele, další ask bude tedy snad někdy během března určitě, jo. Třeba dřív, třeba se hecno a bude příští, nebo třeba ten další týden, nebo tak, ale uvidíme. Díky moc, že jste tady se mnou byli. Dejte like na tohle video a zase u nějakého ásku příště. Mějte se a ahoj. Čau.